Dobrý den, druhé video k stresu a vzniku nemoci. S tím, že si popovídáme, jak pro vás pracuje váš nervový a hormonální systém. Takže když se tady podívám na tyhle ty grafy, tak vidím co? Vidím, že horní graf, velká převaha v modrý křivce, proti červený a zelený, což znamená, že mám dostatek rezerv. To znamená, buď rychle, vlastně jsem v benzínce, čekám na benzínce a dávám prostě energii. Jo? Funguje mi tam parasympatikus, ještě můžu zkontrolovat potom, jestli na té křivce, pardon, já to teda tady možná schodím. No, takhle, jestli si pamatujete A, B, C, D, E, jo, jak je tam to v té tabulce, jo, tak to E je centrální řízení, jo, jak jsem říkal, to Ečko. A tam můžou být 0, 1 plus 1, minus 1 plus 1, nebo minus 2 plus 2, jo. Pamatujete? Já rozumím. Jo? Ano, vím, jasně. Jo? Takže výsledná tabulka. No? Ta výsledná tabulka, tak když tam budu mít plus 1 plus 2, tak to znamená, že ta hormonální osa je na úrovni katabolických hormonů. Jo? Je silná a řve a vlastně říká akce, jo? Spotřeba. Když tam bude minus 1 minus 2, tak už mluví o tom, že buď doplňuje šťávu, to znamená, že stojíte na té benzínce, to znamená, jsou to anabolické hormony, a nebo to může taky znamenat, že křičí o pomoc. Jo? To znamená, ne že doplňuje, ale vy stojíte vedle u silnice, protože jste nedojel k té benzínce, a řvete na kolem jdoucí auta, hele, dejte mi šťávu. Jo? Takže a to poznám, to jestli stojím u benzínky a opravdu relaxuju, to znamená, že ten parasympatikus, respektive ty anabolické hormony mi to doplňují, že opravdu ukládám tu energii. A nebo jestli stojím prostě vedle silnice a nejsem teda u té benzínky a jenom křičím o pomoc, tak to poznáte potom někde jinde, to poznáte podle stres indexu, jo? A SDNN, jo? To znamená, když později. Takže je to vlastně pohled na kvantitativní a kvalitativní vlastně práci s energií. Jo? Jestli máte dostatečný kvantum, množství a doplňujete tu energii, anebo jenom křičíte o pomoc. Jo? A je to prostě křik. Jo? A je to vlastně je to křik parasympatiku anebo křik anabolických hormonů, ale vlastně jako o pomoc, jo? To znamená, že to není relax. Není to opravdu skutečný. Tak, to je potřeba ohlídat. To je potřeba ohlídat. Takže, dobre, když... No. Zatím rozumím, můžu se opýtat k tomu čtvrtému grafu dole, ano. To je ten špatný poměr. Takže tam v podstatě, když je v tom černém, když je... Ještě jinak. Pojďme od zhora, omlouvám se. Takže ten první graf, vidím tam vysoký modrý pik, mám dostatek rezerv, na červený, zelený vidím taky něco, ale vypadá to, že ta spotřeba je menší. To znamená, já šetřím peníze, mám prostě dostatek v nádrži. Jo? Ten druhý obrázek, kdy vidím tam velkou převahu toho červeného, jo? A vidím, že na modrá je úplně plochá, to znamená, nemám rezervy, jo? A všechno je řízený, vidím, že to je kardiovaskulární systém, jinými slovy, je tam třeba vysoký puls, je tam velký tlak na prostě spotřebu kyslíku a vidím, že hormony jsou úplně prostě mrtvý taky, jo? To znamená, já všechno řídím sympatikem, to znamená, řvu do telefonu, hele, makáme, spotřebovávejte, musíte dělat tohle, ale vidím tam, že nemám rezervy, to znamená, jedu opravdu na ostří hrany a zároveň vidím, že mi vlastně anabolický hormony a ani katabolický mi nepomáhají. To znamená, já tam mám velmi, velmi úzký, vidím, že to je problém prostě kardiovaskulárního systému, jo?
respektive nedostatek kyslíku a teďka můžu říct a můžu na to nějak reagovat. Jo? V tom třetím obrázku, kde vidíte tu velkou zelenou aktivitu, takže na Normálně, no. ano, takže tam vidím tam vidím něco málo rezerv na tom modrým, ale vidím úplně vypnutou prodlouženou míchu, vidím úplně vypnutý nervový systém jako sympatikus. Jinými slovy, tohleto je člověk, který s největší pravděpodobností měl vysoký tlak, měl prostě vysoký puls a v tomto okamžiku, když má takovouhle nulovou aktivitu na tom červeném spektru, tak to znamená, že to má zablokovaný. Takže prostě beta blokátory zablokovaly, hele, srdce prostě nebude lítat prostě přes 100 pulzů. Tady máš prostě prášky a zablokuj si prostě, blokuju ti vlastně prodlouženou míchu. Jenže v momentě, kdy já mám firmu a potřebuju teda, aby mi tam prostě teda lidi makali a řídil jsem to telefonama, takže říkám, hele, Pepo, Franto, Hanko, jo, makejte, makejte a dělal jsem to telefonem a vy mi ten telefon seberete. No tak co můžu udělat? Tak já, když nemám telefon, tak píšu mail a píšu mail a píšu. Hanko, Franto, Fero, makejte. Ale neříkám to do telefonu, ale říkám to těm hormonům, říkám to tomu mailu. A proto tam mám, protože já to musím uřídit. A proto tam mám tuhle velkou aktivitu na té hormonální ose. Jo? Tak. Ale je to extrém. Je to špatně. Jo? A špatně je teda i ten obrázek dole. To znamená, já vidím, že mám nulové rezervy. To znamená, netečou mi peníze do banky, anebo mám velký výdej z banky. Nezastavuju na benzínce a prostě riskuju, že zastavím u silnice a v tom okamžiku vidím, aha, velká aktivita kardiovaskulární, červený, vidím velká aktivita hormonů, jo, proti rezervám. A obrovská aktivita, stres, vědomý nebo podvědomý, a to je ta vlna na tom ULF, kdy prostě já jsem vyšpičkovaný do prostě negativní emoce, ještě z vědomí nebo podvědomí, a ta je hned vedle té zelené. To znamená, já když vidím tuhle tu černou vlnu hned u toho zeleného, protože ta by neměla vidět, jo, ta vlna by měla být někde třeba až na nějakém 150. vteřině. A já ji tady vidím prostě na 80, jo? Což znamená, že když o každých 80 vteřin mi skočí do mý hlavy skrze amygdalu a limbický systém a jsem v hajzlu. Ježišmarja, krize, tyjo, jsem vyhozený, jo, něco. A to prostě každých 80 vteřin vám prostě sebere obrovské množství energie, jo? Zjednodušuju to, ale prostě takhle to je. Jo? Prostě mám děravej cedník. Jo? Mám díru v nádrži. Utíká mi prostě benzín. Z mýho účtu nevybírám peníze já, ale vybírá manželka, děti, všichni. Jo? Rozumím. Jo? Takže vidím co? Vidím velký špatný, prostě velký náklady, anebo prostě špatnou rovnováhu práci s energií. A to musím narovnat. Já potřebuju začít šetřit, to znamená, jestliže jsem předtím všechno řídil mailama, tak už nebudu psát 100 mailů, ale napíšu 50 mailů a maily změním na telefonické hovory. Protože ten telefonický hovor je rychlejší a ušetřím energii. Jo? Takže já Ano. potřebuju z osobních jedná, já potřebuju vyváženou, ta komunikace svědčí je o tom, že já potřebuju tu Gaussovu křivku, ten kopec. Takže něco řeším osobním jednáním, něco řeším mailama a něco řeším telefonama. Tak to prostě je. A je to nějak vyvážený. Ale v momentě, kdy mám jenom maily, nebo mám jenom osobní jednání, nebo mám jenom telefony, tak to je prostě extrém. Není, některé věci nejde prostě řešit těmahle věcma. Ale já, když jsem v extrému, tak potřebuju šetřit tu energii. To znamená, osobní jednání, které jsou energeticky nejnáročnější, změním na maily. A počet mailů změním na telefony.
A v momentě, kdy tyto buňky a orgány už vědí, makaj, to, ten autonomní nervový systém je v pohodě, to znamená, jsou tam energetické toky, nikoli v bloky, tak já šetřím energii a jsem v pohodě. To je celý princip té komunikace a práce s tou energií. Jak vidíte, je možné změřit svůj stres, efektivitu léčby, případně navrhnout, jakým způsobem svůj život vylepšit. Kdybyste chtěli získat nějaké bližší informace, zavolujte na telefon 602 344 013 nebo napište na e-mail jan.kubin@pansofia.cz, to je ten, který nejčastěji používám. A viděli bychom se buď u mě na Praze 15, nebo v případě dohody můžu přijet i k vám a můžeme popovídat. Takže budu se těšit, mějte se hezky.